se objevil videosnímek sdílený ze soukromého záhadologického serveru pojednávající o tajemství rakovnického židovského hřbitova. Já v něm interpretuji příběh, který mě zhruba před 17 lety vyprávěly dvě studentky gymnázia. Bohužel se na videu objevily i záběry jednoho z domů stojící za hřbitovní zdí. Chtěl bych uvést na pravou míru, že příběh, který vyprávím, se netýká ani tohoto domu, ani jeho obyvatel a jedná se pouze o ilustrační záběry. Chtěl bych se majiteli domu i jeho obyvatelům omluvit za vzniklé nepříjemnosti.